Tak jo, zdravím všechny, my vás vítáme z Kostariky a dneska jsme se rozhodli s Miškou, že natočíme video o tom, jak jsme se sem dostali, proč jsme se tak rozhodli a co vlastně tady prožíváme. Já se jmenuji Katka a tohle je... A já jsem Miška. Tak začneme. Mm-hmm. Tak já možná začnu prvním. Já se tě zeptám, Miško, první, co tě přivedlo k tomu, aby jsi odjela vlastně na Kostariku a všechno o tom popovídej, co tě k tomu přimělo? Jo, no, já už jsem ten příběh rozprávala xkrát, takže se vrátím znova někde na začátek, kde to vlastně začalo. Pre mňa bol taký ako kopanec alebo taký podnet k tomu skončenie v tej aktuálnej práci, ktorú som vlastne vtedy mala. A tam už mi fakt nebolo dobré, už som cítila, že to proste nie je moje miesto, že už ako treba odtiaľ odísť, že už som sa ako ani fyzicky proste necítila dobre. Tak som sa odhodlala k tomu po dvoch mesiacoch, čo som ako si prechádzala rôznymi procesmi toho, či áno, nie a že predsa len je to, čo som ako študovala a ten môj sen a to všetko. Tak týmto, ako som si prešla, tak som sa jeden deň ako odhodlala, že už to teda poviem. A tak som si sadla pred šéfa a vravím mu. No vieš, aby som ti niečo chcela povedať. Rozmýšľam, že skončím a vlastne už som sa rozhodla. Takže som mu to takto ako podala. Tak u tebe to bylo zajímavý, rychlý. Jo, to bylo to zajímavé. A i ten jeho pohled byl jako taký, on je jako úžasný v tom, že on vždycky si tak jako preložil ruky, oprel se do toho kresla a tak otcovsky prostě počúval. A to to urobil aj vtedy, že to jako, ale tak ho to jako posadilo do toho kresla a že tak mi o tom povedz viac. Taká správa, no. Asi nečekaná. No, nečekaná, no, nečekaná. Mm. A no a v ten večer vlastně, keď jsem přišla domů, tak jsem si tak jako sadla len do kuchyně a úplně si pamätám ten moment, tak moment jako teraz, jak jsem se oprela prostě pod oknom v kuchyni a vravím si, tyjo, tak si to fakt urobila. Hmm. No a volala jsem mamku, máme s mamkou jakože taký pekný vzťah, tak jsem jej volala a vravím jej mami, no tak já jsem to povedala, už jsem povedala, že končím. A nějak jsme se o tom rozprávali, prostě ona se pýtala, jak to probíhalo a čo, a ze mě vypadlo. Mami, já prostě cítím, že chcem jít k moru. Prostě někde jako jít. A moje mamka vždycky byla taky dobroduch, tak začala, hej, tak máme s námi tam a máme s námi tam a to, tak zavoláme a prostě choď. No a vzniklo tam jako pár prostě takých destinací, jako Sri Lanka, Nový Zéland a potom jsem se dozvěděla vlastně od jednoho kolegu, že má dceru na Kostarike. Takže vlastně tři takéto destinace tam přišly, kde v podstatě se na tu Sri Lanku a i na tu Kostariku se vlastně dalo cestovat. Takže toto tam přišlo. No a potom zase jako další kolečka v tom, že čo a kde. No a nakonec to stalo pri Kostarike. A to už vieš, ako som vlastne šla na kurz kraniosakrálnej jogy, kde som šla vlastne dokončovať posledný deň. A nahrávala som ti hlasovku, že som urobila ako crazy krok. A že teda som skončila v práci a že idem niekam k moru a že asi to bude Kostarika. No a to, čo mi prišlo od teba, vyrehotaná správa o tom, ježiš, ty mi čítaš z duše, to proste aj ja chcem ísť k moru, ja chcem žiť pri mori. No, a sme tu. A sme tu, áno. Tak ja řeknu taký teda môj příběh, i když ti už ho načala. A fakt to tak nejak bylo, když jako to, že bych chtěla žít u moře, u pláže, to už je můj sen hrozně dlouho. Ale taky jsem artista tělem i duší a chtěla, a proto jsem se přestěhovala do Prahy, abych tam začala nový život jako artista v divadle. A to úplně teďka v této situaci momentálně myslím, že úplně nejde, tak jsem si našla práci, která mi hodně dala, ale samozřejmě byla to práce, kterou mě ta náplň úplně nenaplňovala, ale nemůžu říct, že by mi nedala, protože já jsem hledala práci, teda říkám, OK, tak nemůžu dělat teda divadlo, tak budu dělat
něco, co mě jako alespoň něco dá, něco mě to naučí, něco pochopím a tak dále. A to jsem si vlastně splnila. Potkala jsem úžasný lidi z psychosomatického centra v Praze a měla jsem úplně úžasné šéfky a strašně moc mi to dalo, takže... No a proč jsi teda potom odešla? Teď se k tomu dostanu už tak. Já jsem se trošku zasnila, že? A protože mi to bylo až tak, jako jsem odcházela fakt s úsměvem a s takovým aha. jako... s takým srdíčkem. Odešla jsem proto, protože jsem říkala, jo, jste mi je tady dobře s lidma, ale není to prostě to, co by mě úplně naplňovalo. Tak jsem řekla, a co mě teda jako ta situace vadila, že prostě jsem vlastně chodila jenom z práce, domů, a nic dál jako nebylo, a jakože já jsem takový dobrodruh, tak toto nebylo určitě pro mě. Tak jsem říkala, OK, tak když mám chodit teda jenom z domu do práce, z práce zase domů, tak to můžu dělat vlastně i na pláži. A teď tady ta myšlenka začala jako tak nějak proudit mnou a pak přišel jeden člověk, který mi říkal, hele, bavili jsme se o Joze, hele, jestli budeš někdy třeba na Kostarice, dej mi vědět. No tak to šlo dál, jako vůbec jsem to neřešila. A pak přišla Miška a říká mi zase znova, zazněla jako země Kostarika. A já říkám, no tak jo, tak já si pojedu s tebou nebo co? No a tak to se mnou tak jako rezonovalo, pak jsem přišla teda do práce, bavili jsme se právě s šéfkou z toho psychosomatického centra. A ten rozhovor mě navedl vlastně k tomu, že jasně, proč to neudělat? Tak jsem se rozhodla, volala jsem ten večer Mišce, říkám, Miško, tak jo, tak já jedu, tak já se asi jo. A další den nebo další dny jsem to říkala vlastně šéfce, to tomu nejdřív jako nemohou úplně jakože, no, tak uvidíme, no a pak už byl takovej ten krok, když jsem řekla, OK, tak fakt dávám tu výpověď. A tak jsem ji podepsala, ale byl to taky pro mě teda úplně, jakmile jsem to podepsala ve mně, takový zvláštní pocity, jo, takový... No, já si to úplně volala, já si to pamätám přesně, jak si mi to volala. Já jsem akorát byla v Prahe, jsem přišla do kanclu a tam mi dvě kolegyně oznámily, že prostě budu dávat výpověď plus já. A v tom si mi zavolala ty, že dáváš výpověď. A já úplně jsem to asi dělala, nevím si, ty jo, to se dějí věci. Že jakože no. Konečně se tak jako všetko posunulo, no. Mm-hmm. No. No, tak to je. Takže tak nějak jako vlastně jsme se dostali k tomu, že odjíždíme, že? Mm-hmm. No a pak už věci plynuly a plynulo to strašně, bylo to v takovém flow, že? Mm-hmm. Že to bylo úplně, no řekni, jako ty jsi to si cítila úplně stejně jak já. Jo, ono to bylo, tam přišel ten moment, ta myšlenka, Kostarika, alebo prostě někde odjíždíme. Ano. A přesně potom, to tvoje rozhodnutie, potom to, že sme si ako volali s tou Marťou, proste a postupne sme to zisťovali, postupne sa to skladalo, tak ako keby sa odkrývali veci a skladačka. Fakt sa to poskladalo proste do také ako pyramidky, proste samo. No a odleteli sme. No ale to nebolo úplne také jednoduché, to odleteli sme. Teda u mňa. Áno, bolo to ty si tam mala, ja by som povedala, že u tebe sa ako zanechalo to plynutie ako celú tú dobu pred tým odletom. Asi jo. Já jsem to měla teda hodně tak. Já jsem chtěla v té flow být a ty jsem si to řekla a víceméně to tak bylo. Uh-huh. Ano. No já jsem tam potom mala ten zásek. Já jsem tam mala to, že... No, protože tím, že já jsem pracovala v IT firme, tak já jsem mohla odjít jako kdykoliv. Uh-huh. Já jsem bez... aj s tím jako bývalým šéfom jsem se dohodla na to, mi povedal prostě, nejsi tu spokojná, tak vezmi noťa za choď prostě teraz, že můžu pracovat, bavit jsme se o časovom rozdělí, že nič jako není problém, že hlavně nejsem šťastná, takže jako úžasný člověk. No a takže já jsem už vlastně mohla odjít, len jsem byla v tom, že čakám na tebe, lebo tam byla ta výpovědka, nech se s nimi dohadovala a to. No a já si přesně pamätám moment, kdy už jsem toho mala dost. Já to si pamatuju taky. Jo, já už jsem byla z toho nervózna, že se prostě věci nehýbu, přesně, lebo ako to išlo v tom flow a šlo to samo. A zrazu to došlo do štádia, kedy to stálo a na mě ako začalo prostě všetko padať. To, že už tu nechcem být, to, že prostě chcem ísť preč, pritom já jsem nebyla v zlom prostředí alebo něco, ale už tam bylo také to, že už prostě něco potrebujem. A nejlepší na tom je to, že jako keď se teraz zpětně na to dívám, tak ono mi to v podstatě len ukázalo, ako vlastně pre mňa funguje ten můj vesmír, alebo ta moje realita.
A presne to, že ja si pamätám, že ja som vtedy, ako tam sme mali tiež ako nejaký stret proste toho, že zase ty si mala pocit, že ja na teba tlačím, ano, ja som mala pocit, že ty na to sereš úplne, hej, takže tam sme sa ako trošička v tomto stretli. A ja si pamätám ale, že keď došlo do toho momentu, že ako keby sme prešli k ďalšiemu kroku a kúpili sme letenky, tak presne tak, ako funguje ten môj vesmír, že krok po kroku a vždycky sa ako otvoria nové dvere a rozšíria sa obzory. Tak my keď sme kúpili letenky, tak na druhý deň mi písala baba, ktorá vlastne vzala za mňa nájom izby na 3 mesiace. Mm-hmm. Takže úplne zase tam prišlo to flow a zase to proste krásne plynulo, len ja už som tam ako potrebovala. Mm-hmm. Tým, že to bolo dlhé, tak som tam potrebovala aspoň nejaký krok, hej. To je zase tá naša trpezlivosť. Ale tým som si presne, ja napríklad som si tým potvrdila to, že viem ísť v tom flow, ale že už ma to dostane potom do momentu, kedy ako keby už som vyčerpala ten tok a že potrebujem tam nasať proste ďalšie energie alebo skôr ako sa otvoriť proste ďalšiemu prílovu tých rôznych energií a že vtedy tam potrebujem urobiť ten krok, takže to je len ako spoznávanie toho, ako to funguje. A musíme teda říct, že nebo za mě, jakože už jsem párkrát takhle vycestovala, tak je to rozdíl, když cestuješ sama a když cestujete jako s někým, protože je tam prostě trošičku ta odpovědnost, nebo prostě není to jenom jako jo, tak teď se rozhodnu, teď to koupím, protože jsme tam my měli vlastně tady ty, že Miška to už řekla dávno, že končí v práci, já jsem to řekla asi o měsíc později, protože já jsem tam měla dvouměsíční výpovědní lhutu, s tím, že jako šéfka absolutně taky jako mi to přeje, že určitě, a vlastně jsem odjížděla vlastně za měsíc. Ale jelikož, jak ty jsi říkala, že už to měla prostě už dávno jakože vyřešený a tak, tak zase musela čekat na mě, což jako vzbudilo tu nervozitu a já už, jako já jsem to zase chtěla v té flow, takže já jsem si v tom jela, Miška už nervózní, já jo, úplně jsem to, jako úplně jsem to chápala, i tebe. Ale zároveň jako jsem chtěla zůstat vlastně v tom nějakým, v té flow, ale zase, jak říkáš, jako já musím říct teda taky, že se to všechno náramně poskládalo. Koupili jsme letenky, pak jsme nakonec ještě, myslím, zjistili, než jsme odjížděli, že já nevím, jestli se zavíraly hranice do určitých jako zemí, takže jsme si obě řekli, jo, jako jeden fakt za 5 minut 12, je to prostě super a všechno tak, jak má být, jo, takže... A ono se to vlastně všechno poskladalo tím, že ty jsi stala ještě za rodinou, si to stihla, já jsem jo, stihla ano, vlastně... Jo, ano, přesně tak. Jako vo výsledku, to, že tam ještě to bylo o 2 týdny neskôr napríklad oproti tomu prvému termínu, že som plánovala, tak to boli fakt ako 2 týždne, ktoré tam proste mali byť na to, aby sa to pekne tak ako poskladal len človek, keď má v tom vydržať. Ale tam ešte by som sa vrátila k tomu nášmu stretu, pretože ono ešte asi je dobre povedať to, že my nie sme nejaké ako super kamošky. Možno už teraz áno, ale neboli sme. My sme sa totiž to spoznali, kedy? Niekedy cez leto. Jo, jo, v srpnu jsme šli na, na kurz jogy k Vaškovi, Krejčíkovi, takže tam jsme se poznali. Ale jako zase je nutno říct, že jak my jsme se viděli, tak jsme věděli, že se doplňujeme. Jo, u Vaška jsme dělali vlastně jogu, půlka hodiny měla být jedna část, vedla jedna holka, druhou část druhá. A my jsme věděli hned, že chceme být spolu a hned jsme věděli, že já mám první a ty máš tu druhou, takže... Yeah, yeah. Takže to jako, jako jo, ale zároveň prostě, když jsme si řekli, že jedeme na Kostariku spolu, tak jsem věděla moc dobře proč, nebo já jsem věděla, že to má nějaký důvod, jo, který se tady vlastně ukazuje a musím říct, že se neskutečně doplňujeme. Že to je, jako to je, teda za to já jsem třeba strašně vděčná, protože si nemyslím, že to je jednoduchý s někým takhle, ještě koho úplně neznáš. To vypadá, jak bychom se vůbec neznali, jo? To je jako už se známe velmi dobré. Už se známe, ano, dobře. Ale bylo to jako zajímavé a ta podpora, když jsme se jako fakt necítili dobře v některých situacích, tak tam prostě byla, to si myslím, že je důležitý. I když jako jsme někdy jakože já jsem teda někdy si říká, tyjo, jako jestli vlastně můžu, že jo, důvěřovat a tak dále, protože jsem taky takový člověk, že na to potřebuji víc času.
A vlastně se ukázalo, že opět, že všechno tak, jak má být a že to tam prostě je ve flow a má to nějaký důvod, takže ano. No, ale tiež tam bylo důležité to, to si pamätám tu, jak jsme mali tu chvilku takovou jako takého bodu mrazu, by som povedala, že ty si sa necítila dobre, ja som sa necítila dobre, ty si urobila nejaké rozhodnutie v sebe, na základe ktorého si proste začala nejako vystupovať, ja to isté, a už sme sa úplne ako rozišli. A presne vtedy, to si pamätáš, že to bolo ako dosť, to bolo na nejaké úplne blbosti, som prišla za tebou, ale tá blbosť otvorila presne úplne ako úprimný rozhovor, kde sme si to vyrovnali a obe sme sa zhodli potom, že vždycky, keď má niekto problém vo vzťahu k niekomu inému, nemusí to byť partnerský vzťah, ale v hociakom vzťahu. Takže prvé, čo im radíme, presne. Už si mu to povedala? Už si jej to povedala? A my prvé, čo sme každá si ako postavili to svoje a vôbec sme sa o tom neporozprávali. A najlepšie na tom bolo, že ty si hovorila, no ja som sa o tom rozprávala s mamkou a ja, no ja som to rozberala s Nikolou. Bez... A nesadli jsme si spolu. Ale trápilo nás to obě, no. Takže, jako, takže vlastně výsledek toho je, komunikujte. A nejenom jako ve vztahu s partnerem, ale prostě kdekoliv jste. Každou z těho. Ano, je to, já si myslím, že toto je obrovská zkouška, za kterou já jako teda jsem teďka strašně vděčná, jakože taky. Já bych jsem povedala, že komunikujte i vo vztahu se zvěratmi, to jsme si to vyzkoušeli. Ano, ano, to je pravda. Jsme určovali mravcom hranice, ale počuli. Tak voda nepomohla, ale keď sme si vyhradili svoj priestor, tak to pomohlo. To áno. Komunikácia. No dobre, ale vraťme sa k tej našej ceste, vraťme sa k tomu dobrodružstvu. No takže rozhodnutie, ťažké ukončenie práce, všetky tie veci, ktorými sme si prešli. A... No a poďme k tomu, čo vlastne bolo úplne už pre tou cestou. Dobře. Tam vlastně, no možná vám to pomůže, keď budete chtít jako někdo cestovat, tak momentální situace, ano. Přesně, co to teraz obnáša. Mm-hmm. No, jo, tam byl zásek. První zásek byl pojištění. První zásek byl pojištění. To jsme dost dlouho řešili, no. Jo, kvůli tomu covidu, protože prostě, co si budeme všichni říkat, ten covid nám všem dělá takovou paseku, takže... No, tak to bylo vlastně první kvůli tomu, že jsme řešili pojištění, jak to udělat, protože samozřejmě teďka skrz ten covid je to i o to dražší. Nakonec jsme našli nějakou cestu, ale vlastně bylo to na poslední chvíli. Mm-hmm. Zase kdyby jsme tomu, jako myslím si, že hodně naší energie do toho šlo a takové té, jako jedeme na výkon, vůbec tam nebylo žádný srdce, flow, nic. Jeli jsme na výkon a mě to teda vzalo hodně energie nakonec. A stejně se to můžu říct, že se to tak nějak jako vyřešilo opět samo. No ono, tam bylo přesně to, že nám do života přišli, alebo možno cez teba právě přišla ta paní, která nám v podstatě tej pojistěvně jako nejplně pomohla. A mimo toho, aby som ja vzala a povedala ti, opýtaj se tej paní, čo nás napadlo až 5 minut, za 5 minut 12 prostě na letisku v Prahe, tak namiesto toho som absolvovala 20 telefonátov a volala všade možné a vlastně se nedovolala, protože to přišlo. Záchrana přišla od tej jako paní, kterou si stretla si tam, no? No, aby jsme to zhrnuli, tak kdybyste chtěli odjíždět prostě teďka třeba na Kostariku, tak oni by chtěli mít v angličtině potvrzení o tom, že ta pojišťovna hradí covid. Někdy to třeba v AXE, myslím, že to je vyloženě napsané v tabulkách, a u ČSOB to úplně nebylo. A no a tak jsme teda chtěli tady to potvrzení v angličtině. Na to jsme čekali, to byly těch 20 telefonátů a byl to hrozný problém. Dokonce jsme to ani vlastně nedostali do asi až půl měsíce potom, co jsme tady byli. Tak jsme dostali s tím, že nám ještě psali, jakože musíme udělat čestné prohlášení, aby jsme podepsali, že to nevypovíme a tak dále. Měli jsme vlastně jenom a papír, kde bylo napsané, že jsme pojištěni od do, a to je všechno, a šli jsme s riskem. No, v podstatě jediné, co jsme dostali, byla iniciativa od té paní, která nám jako sama prostě preložila potvrdění do angličtiny a poslala to. Ano. No ale dobré je vědět to, že fakt jako každá krajina to teraz má zverejněné, co potřebujete, keď vstupujete. Ano. U Kostariky je to fakt jako vyplnění toho jistých health pasu,
kde píšete jako letenky, kde jste byli poslední dny a plus se tam dodává jako to potvrzení o pojištění, takže kvůli tomu je to tam vlastně potřeba. Mm. No a ještě jsme potom řešili zpětočnou letenku, která se vlastně dokládá. Jo, jo, ještě to jsme řešili vlastně nějak na poslední chvíli. Ale zase jako, zase když se vrátím jako k tomu vesmíru, tak já myslím stejně a i určitě ty, ale jako co si budeme říkat, je to psychicky náročný, protože jsme měli koupený letenky, stáli jsme na tom letišti a vlastně za půl hodiny nebo tři čtvrtě hodiny nám to mělo letět a my jsme ještě neměli v telefonu jako potvrzení o tom, že máme pojištění a že jsme pojištění, což chtěli samozřejmě vidět. No a bylo to psychicky náročný, ale v tu chvíli jako nám tam šlo, jsme si tak, to je právě ta vzájemná podpora, kdy ten člověk si řekne, hele, jsme tady a ten vesmír by nás nenechal dojít až sem, kdyby prostě jsme neměli letět, jo? Takže já jsem tomu tak jako důvěřovala, že vlastně jsem šla s tím, že ono to nějak dopadne a samozřejmě to dopadlo, skoro se na to nikdo nedíval, nebo měli jsme tam, teda vlastně paní nám to poslala, ale jo, to o tom covidu se na to nikdo neptal. Já si pamatám, jak jsem, my už jsme vlastně išli na ten check-in a už jsme stali v tom, v té radě a já jsem ještě nemala to potvrdení a v tom momentě jsem si povedala, keď mi to potvrdení přijde, znamená to, že mám odletět a keď nepřijde, tak neletím, ale že to tak má být. Hej, takže, no ale přišlo. A přišlo, takže jo. A já jsem to cítila jako celou dobu, že prostě jo, je čas nějak odjet z nějakého důvodu. A já bych řekla, že z mého pohledu je tam taková ta poznání z ženské linie, že nastal čas. A nevím, jak jsi to vnímala ty před tím odjezdem, co jsi tam měla? No před tím odjezdem já už můžem povedat, že jsem to vzdala, protože já jsem hodně šla. No, ja som vtedy hodne potrebovala tú tvoju podporu, to je pravda, pretože u mňa bolo odovzdávanie v práci, mojej práci, ktorú som robila ako jeden človek snáď desiatím. Vybavovačky, to poistenie, ja som bola hodne, som šla fakt tej mužskej ohnivej energie, hodne som bojovala a už potom, ja už som to len odovzdala, fakt už som to ako odovzdala do rúk a nech sa deje, vola Božia, nech proste to dopadne, ako to má dopadne. Protože tam už to jinak nešlo, ne? Jako musíme říct, že v rámci toho covidu teda jako odcestovat, bylo to jako náročnější. Jako fakt to je náročný, ale... Jako dá se to zvládnout. Ale dá se to určitě zvládnout. Jako určitě jo, ježiš, tam není jako nic, že by se to nedalo, ale je to takový jinčí, no. Každopádně jsme dorazili jsme na letiště v San Jose. A samozřejmě šťastný, potkali jsme tam milýho kluka, taky Čecha, že jede na Kostariku, dá to dobrodružství, majeli jsme do našeho prvního hotelu. To ještě těž, jako já už potřebujeme zabukovat ten hotel v San Jose, Kači, prosím tě, pojďme to urobit, dva, to bylo deň před odjazdom, Kači, prosím tě, pojďme to urobit, Kačko, pohoda, my to urobíme po cestě, nereš, alebo něco bukni. No to ma vtedy už sralo, že to všetko ostáva na mňa, ale ja som to v podstate potrebovala. My sme to mohli zrobiť na letisku v San Jose, bo boli letené, ale ja som tam potrebovala mať ako zase za ten istotu, ďalší krok, lebo som vedela, že až potom príde ďalší krok, hej. Takže no, tak som vybrala ako nejaký hotel. Prišli sme na to, ešte na tom letisku to bolo super, pretože u nich tu jazdí Uber, alebo v tom San Jose sa dalo takom neúplne oficiálnou cestou použiť aj ten Uber. No, ale oni vlastně po nás nemohli přijít na letisko, lebo nemohli prejsť nějak tu letiskovou bránu. A my jsme tam chodili prostě jak ovečky úplně po tom letisku, asi to ještě po 13-hodinovým letu, jako to... Že 13 to bylo viacej. Ty dobře, já to beru jako z toho Frankfurtu, teda 13. Z Prahy jsme letěli do Frankfurtu a z Frankfurtu do Kostariky nebo do San Jose, tak to bylo jako náročnější, ale... No, ale tak přijeli jsme tam a... A já jako proč ten hotel jsem neřešila, protože už jsem nic měla za sebou, tak já jsem si vždycky někde vyspala, jo? Takže já jsem si říkala, jo, já to pořeším až potom, já bych to jako neřešila. Ale samozřejmě chápu lidi, co... No prostě chápu tě, úplně tě chápu. No já jsem s těmi 15 kg, já jsem měla 19 kg, ty jsi měla 22, s těmi velkými kuframi, já jsem byla ráda, že máme ten hotel. No a přišli jsme tam, do toho San Jose, ale zase už prvé, co jsme vlastně dostali, také potvrdení toho, že ty lidé fakt jsou tu milí.
jo. Pretože nám prišiel, milý bol, sice sme sa ponáhľali, lebo tam ako nemal čo robiť. Ale keď sa ho s nami celú cestu naložil batožinu, vyložil batožinu, ešte v podstate nám ako zrobil medzizastavku, kde sme vlastne vystupovali my. Takže úplne zlatý pán, no aj v tom hoteli nás privítali úplne si... To ja bolo úžasné, jo. Bola, ako si pamätám, že som bola unavená, ale ona úplne oslnula tou svojou energiou. No. Jako ten, ta energie, která je tady na té Kostarice, to, ten freestyle, ten, ta free, ta flow, ta pura vida, tady opravdu jde cítit. A vlastně jsme to pocítili hned v San Jose, který vlastně San Jose, všichni mi to říkali, úplně jsem tomu nevěřila, ale jakmile jsme tam byli, tak San Jose tam opravdu není. Co dělat, co vidět. Co dělat, ano, nechtěla jsem říct úplně co vidět, protože někomu se to může líbit, aha, ale jako co dělat, je to prostě takové město. My dvě jsme si ještě, protože jsme vůbec nic nevěděli, tak jsme se procházeli po hodně nebezpečné ulici. Kde jako no. Nám pan, jeden pan, jsme ještě hledali za vlastně ty adaptéry do zásuvek a pan nám říkal, slečně, ale to není úplně bezpečný jako tady a my jako, a proč? Když jako já jsem si všimla, že tam je něco divného, že policajt na každý, jeden policajt na jednom ruhu, další na další, šacujou tam kluky prostě, jo, jsou, mají ruce vzhůru. Ale teďka jsem si říkala, no tak... Asi se to děje, jako byli tam divní lidi, hodně lidí jako na zemi a tak. A pak nám řekli, že to je jako nebezpečná ulice, že tam je hodně drog a dalších věcí. Tak jsme teda došli bezpečně na nádraží, kde jsme se právě potřebovali zeptat na cestu do La Tigre. A tam jsme teda si radši vzali Uber, aby jsme nemuseli tu cestu i zpátky. Ještě frajerky jsme měli kraťase, telefon v ruce, no ty vole. No, ale byl to adrenalin. Ale presne v tom, ja si pamätám, jak ty si sama úplne chytila, proste tak ako za ruka, poď ideme. A ja úplne, kači, sme v bezpečí, veď vieš, že sme v bezpečí, veď v bezpečí máš seba. A ty, jo, dobré, ale ideme a skrytám telefon, skrytám. Proste, lebo tebe niekto ako vtedy, jo, ja viem, čo to bolo, to zdiš to tej mojej kamoške, ktorí tu boli, ktoré tam leteli pred nami, tak jej vzali telefón z ruky nejak v tom San Jose, no. Vidíte, jak to funguje, ta psychika, kdyby mi to Miška neřekla, tak to neřeším. Ale jakmile to člověk uslyší, tak prostě, aha, tak to radši schovám, jo. A přitom jako... by se mi zřejmě nic nestalo, takže... Ale i tu ulicu jsme prošli úplně v pohodě, jako nič. No, je pravda, že už když nám jako došla ta informace, že je to prostě nebezpečné, tak jsme si vzali na zpět tak úplně, jak to nebudeme jako kušet. Ale... Jo. No, teď jsme to zvládli. Taky adrenalin, bože, bychom o tom rozprávali ještě celý večer potom. Jo, to byla pravda, no. Takže... No. Sranda potom bylo, že to jsme se přemístili vlastně na další hotel a sranda bylo, že ráno jsme šli na snídaní a tam celá snídaní Čechů, jako jo. U toho, u stolu prostě všichni Češi, no tak to byla sranda. A tam přesně bylo vidno, tam bylo krásně, to jsme dostali už prvý jako dôkaz toho, alebo porovnání toho Česko versus Kostarika. Jo. Lebo přesně tam jako ty domáci prostě, pura vida, pohodička jo. A... No, ty jako... Nemůžete, jako tak bych to řekla, nemůžete čekat, že když jdete v 7 na snídaní, že 7:05 snídáte, nesnídáte. Budete snídat až v 8. Jo. A vůbec nikdo nic neřeší, jo? Pořádek tam taky moc nebyl. Kdo přišel dřív nebo pozdějiš, tak jsme už museli taky vstát a říct, jako, že, nám, že máme naobjednanýho taxika, takže prostě potřebujeme... Jinak, abyste si nemysleli, že furt jezdíme taxikama, tyhle taxiky totiž jsou strašně levné. No boli tam, tu taxiky. Ako tu taky. Jako, ale v porovnání v Česku bych řekla, že určitě. No, to jo. Ale v tom, kde jsme to byli, že to bylo to město, kde jsme byli předtím. Tamarindo, kde jsme byli, tak tam to bylo jako o dost drahší. Jo, protože to bylo turistický hodně město, tam byli ti cestovatelé a turisti a tak dále, no, takže asi kvůli tomu. No, ale dostala bych se k tomu, jak jsme se dostali k naší, dneska bych řekla, kamarádce Martě v La Tigre, o chode La Tigre. A tam jsme prožívali teda za mě neskutečné zážitky a to bych doporučila všem. Byla to, za mě to byla totiž úžasná očista. Já bych tě stopla. Aha, klidně. Protože stopla. Tento příběh a to celé, co se vlastně jako dělo u Marti.
teraz to myslím vážně. Teraz to myslím vážně, nie strik a budeme to. Ale... Nie, myslím to vážně ako, ako vážně. Ako pokračujeme. Ako pokračujeme, keďže v pohode pokračujeme. Áno. No, to by som ale rozprávanie o tom fakt nechala na ďalšie video, lebo... Súhlasím. To je úplne prechod do inej dimenzie a tu sme fakt sednuli to ukončenie v práci, tá výpoveď, tie trable okolo toho, odchod, San Jose a jeho krásne, ale nebezpečné chvíle. Ano. A myslím, že úplne stačí a vlastne tým videom sa fakt ako prehúpneme tým ďalším potom do takej tej dimenzie, tej Kostariky a tej Kuravidy a už něčeho jiného, takže tu asi čo? Tak je dnes rozlučit. Asi jo, tak děkujeme, že jste s náma sdíleli video a budeme se na vás těšit v příštím díle. Jo, tak jo. Ahoj. Majte se krásně. Pa, pa.